Takže ahoj, jsem Zbinďa, Zbiněk na Ruby. Ještě teď jsem udejchanej. Přátelé, dnes jsme se asi tak po 3 letech podívali zpátky do opuštěné části nemocnice. Je to něco, kde nechcete být a nikdy by to bylo v provozu schopný, natož v takovém stavu, jaký mu vidíte. Je to trochu děsivý, infekční oddělení. Prostě tam nechcete ležet. Já jsem přelezl několik překážek, abych vám ukázal, jak to vypadá teď v současnosti. Tak se koukejte. Stojí to za to. Všechno je zadělaný, přátelé. Jedinej támhle. Jediná támhle ta díra, kterou někdo vykopl. Tak to nějak zkusím. Nevím, jak jsem to dokázal, ale jsem tady. Hrozně moc skla. Musím dávat pozor. Přátelé, po 3 letech jsem zpět. Budova je komplet zabezpečená. Všechno je zazděný. Spodní okna. Zadělaný OSB deskama. Ale já jsem tady. A uvidíme, jak se to změnilo. Opravdě jsem trochu posunený. Všude moc skla. Ale tím, že tam bylo vykoplý okno, tak to znamená, že se někdo chodí. Protože na druhé straně, jak jsem ukazoval tu díru, byl kabel. A potom jsem vyšplhal. Jdeme do sklepa. Víte, co je nejhorší? Slyšíte? Tak mi došla baterka. Zrovna. Trochu blbý znamení. Je to chlad. Jsem trošku nervózní, že se může posvítit. Mě trošku svítí telefon. Jo, tady ho máme. Ty vole, to jsou dveře. Mrazáček. A háky. Pořád zůstaly. Myslíte, že tady věšeli mrtvoly? Nebo co tam věšeli? Napište mi do komentářů. Nemůžu ani dělat střih, přátelé, protože bych vypnul se to, aspoň to malý světilko, co mám. Tenkrát jsem tady byl, je to tak 3-4 roky zimě, byla mi fakt kosa. Dneska to ještě tak nějak jde. Myslím, že tady je příjemných třeba 5 stupňů. Takový výtah, který už asi nikdy nepojede. Trošku klaustrofobický.
Co se mohlo, to se samozřejmě rozkradlo. Zbytek se rozbil. A na zbytku, tom posledním zbytku, se podepsal čas. Neúprostný čas. To je to, co nikdy nedokážeme změnit ani zastavit. A čas, jak je všem spravedlivý stejně, přátelé. Projdeme to ještě ve vrchních patrech. A nebo ještě bychom mohli tady kousek. Ty sklepy jsou obrovský, nebo suterénní patro, nebo jak to mám nazvat, nevím, vlacha díra. Oddělení. Léčili se tu šloutenky a další podobné onemocnění. Nevím, co všechno. Jdem nahoru. Vidíte, teď jsem v balkonové části v přízemí. A všechno je zadělané. Kvůli tomu, aby se nikdo nemohl chodit, skrývat se tu a ještě víc to tady devastovat. Plachtička. Ale nikde nikdo, jiný bordel. Každopádně to nikdo viděl. Proto si jsem to pak dal. Franta je král. Nevím, kdo to je. Ale asi teda nejvíc mě fascinuje, jak tady všude píšou, chcípneš tady. Co to bylo za blázna? Balkony. V prvním patře. Vidíte? Takhle byly oddělené ty pokoje. Teď je to vykopané. Ale dřív, aby k sobě pacienti nemohli, tak byly takhle uzavřený. Úplně uzavřený. Já jdu teďka do nejvyššího patra. Je to paradox. Že přímo naproti téhle opuštěné nemocnice je hřbitov. A zrovna bude svátek mrtvých. Za dva dny, jestli to říkám správně. Za dva nebo za tři, teď nevím. Ode dneška. Tak to je ten výtah, myslím. Co jsem byl dole. Celá jáma. Za bránu. Dobrý je. Jsem se z toho chtěl posrat. Tak jsou tady všude. Některý rozsekaný. Všude hajzlí. Budova chátra. Zatýká do ní. Už je leta opuštěná. Nevím. Myslím, že 20 let, cca. V podstatě
Ty pacienti neměli žádný soukromí. To bylo jak nějakým kriminálem, protože měli mezi pokojema ještě tyhle průhlední skla. Možná by spolu mohli nějak komunikovat gestama, nebo se slyšeli. Nevím. Někdo tady zanechal svoje stopy. Vidíte? Je jich hodně. Tak jednu zanechám. A je tam. Mám zimovou podrážku. Nejhorší je, že vždycky se líp leze nahoru a už dolů. Já už překonal dvě překážky. Musel jsem přelíst plot, protože celý areál je zabezpečený plotem železným. A teď budu muset slíst a zase přelíst plot. Takže děkuju, že jste se koukali a sledujte další videa z kanálu Zbyněk na ruby. Mám vás rád, říkám to vždycky. Žiju, váš Zbyňák.